Tohle je můj sponzor. Nejlepší, můj taky. Jo. A těsně vyvádím, jsem Emil, ten lidový vypravěč. Mě znám na spaměť, tak mě nech vyprávět. Já neznám holku, co nedostanu, a co si zamanu, to taky dostanu. Dostanu tě, dostanu. Hej, na večer zavolám Simoně. Simona je zadarná, tak volám Gábině. Volám Zuzaně, Zuzana má skledny, tak volám Gábině. Gábina šla do práce, tak volám Ireně. Irena je nasraná, tak volám Jolaně. Jola do jadu, já sedím na baru. Jsem Emil Kanec, sedím na baru, a co si zamanu, to taky dostanu. Jsem Emil Kanec, vtipy vyprávím, cíko si zapálím a děsně vyvádím. Jsem Emil, ten lidový vypravěč, vtipy znám na spaměť, tak mě nech vyprávět. Já neznám holku, co nedostanu, a co si zamanu, to taky dostanu. To netoč ty vole, protože to budou ceky ty v televizi, vole. Vždycky si tam musím fouknout. Ale tam taky nejradši foukám. Vždycky to nejde. Se to jednoho dne musí změnit, kdyby se to nezlomilo, budu šetřit. A teďka mě nezajímají žádný keci. Aby si v tom filmu taky měl nějaký lezení, víš? Aby tam furt nebyly jenom ty kalby, jo. A jak se dostal do karavanu, vole? No, byli jsme ani dva, vole. No, Doudy mi ještě pomáhal, vole. Já vůbec nevím, Takže obroušený špičkýro, vole. Největší bitka to byla tady v tom lese, vole. Tam si jako se hodně spouzel, vole. Ty jsi nechtěl, jo? No, to já nejdu, tady nejdu, počkej tady, pojď, vole, vrať mě, vole. Asi problém. Píčo. Ale jsou tady... Kokot. Zastavíme až mraky, zastavíme až mraky, zastavíme až mraky, až mraky, až mraky, až mraky, zastavíme až mraky, zastavíme až mraky, zastavíme až mraky, až mraky, až mraky, až mraky. No, jak se cítíš jako před pokusem? No, tohleto. Blbě, člověče. Blbě. Dneska nám to trošku fučí, ale už konečně trošku svítí sluníčko takové. Jako, co se týče techniky, tak to si myslím, že teda nemám žádnou. To já si myslím, že zase kecáš techniku. Techniku by ti mohlo spousta lidí závidět. Ono možná by to šlo přebít sílou, ale tu sílu nemám, protože když nemáš sílu. Pašuješ všechno, co se dá, sáčky, suchý požitky, tam se říká dobrá nálada. Hladina tluní, pomalu vychladá, skončil čas vůni, ale to uvadá na stehna fenek. Dopadnul dlouhý ský, skončil čas trénink, ale já zas něco vymyslím. Pašuješ zážitky, pašuješ všechno, co se dá, sáčky, suchý pažitky, musíš říkat dobrá nálada.
dá. Sáčky, suchý pažitky, tomu se říká dobrá nálada. Na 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 na. Kochám se chce, překvapen výdrží. To co? No dole tam. Malinký flíček na kalhotách vydrží, kalhot dost maje, ty to poté vydraží. Pašuješ zážitky, pašuješ všechno, co se dá, sáčky, suchý pažitky, tomu se říká dobrá nálada. Pašuješ zážitky, pašuješ všechno, co se dá, sáčky, suchý pažitky, tomu se říká dobrá nálada. Jo, už bezprostřední pocity po výstupu. Ty můj kluku jeden, ty jsi mi tak krásně jistil. Tak já to radši vypnu. Tak ono jde spíš o to, jestli do toho bušíš a chlukej do vrata, anebo jestli je to jenom 3krát otevřeš dveře, veď, už se valí voda. Čeho si požicení, ona tu No, půjčil si to, na ně teď pojedem dobrý, vrátíme všechno. Když mi vrátíš za rok, nic se nestane, když mi ho nevrátíš. Ne, pošleme ho hned prostě po Dinkoušovi, vole, do Budějic, vole. Já ho nepřesvědčuji, vole, pořád říká, ty vole, nechci ho, vole, a ty... to ale nade mnou Bůh se smiloval, když mi nechal její slzy na rameně. Teď můžu chodit řádně povýšen, o světě, kde lásky pro mě není. Jistě Uhni s tou kamerou, vole, uhni, ty se líst, vole. Smíš. No, ne, prdele. Když jsi dělal tu prohoblovanou karabinu nahoře, vole. Usmělý se bojím. A tam je to dobrý. Ty vole, tam je to jsem les. A tohle teďka nevidíte, vole. A tohle to polezu zítra. A co polezeš ty? Já zítra tam nabombím všechno. No, ty polezeš bomby, jo? Tam bomby. Tam? Zítra. Tam na to je prdelko moje. Aha, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Co vy tam děláte, pane? Ale tak si tady lezu. Ano, ano, vážení přátelé, vidíte dobře, je to skalolezec. S vybranou technikou, excelentní sílou. To, co má tričku, na tričku to není Batman, to je samozřejmě Ani Budweiser. Black Guru Dingouš. Tak jak se cítíš před pokusem, co nám jdeš tady předvíst? Silnej, ukážu vám sílu, obratnost, techniku. No tak to samozřejmě nepochybujeme a my taky chceme slyšet obtížnost, že jo, v jaký obtížnosti nám to budeš ukazovat. 6Ačku, dobře, no tak pro ty, co tomu moc nerozumí, tak ve svěžném 6Ačku potřebujete hodně velkou sílu, kombinovanou s hodně dobrou technikou, hodně malý boty, jsou na to zapotřebí. A hlavně odhodlání, generál. A mufo, no. Slušný. A jde se na věc. Přijde první velice náročný krok. Křížový tah levou rukou do oble lišty. Zvednout nohu. To, co právě pretikár drží, to jsou velmi oblé chyty a malé, takže to vypadá jako madla. No, slyšíme pravidelný dech, což je velice důležité při lezení.
Vidíme naprosto soustředěné lezení. Brilantní technika střídá kurevskou sílu, jak v prstech, tak v bicepsech. Za chvíli přijde klíčový krok cesty, takzvaný jump na muflona. Dávej, dávej. Držíš to, jak se nám tady ztrácí, protože letec už má v sobě v těle nějaké ty kroky za sebou, má takové bandasky a samozřejmě síly v každém kroku ubývají, takže pravděpodobnost možného pádu přibývá. Naší závodník je velmi dobrých kvalit a jen tak se nepustí. No a naše hvězda se blíží ke konci. Nemá presku, vynechává samozřejmě. Je to kluk z hor, takže prostrach má uděláno. Tak tohle jsem uvařil dneska. Já se červenám, ty vole. Prostě mezi náma už to tak jako je. Jiskří, no. Marketko, já nevím, no. Podívej se na to, je to ten kluk prostě šikula. Dobrý. Měl by si zamat Emanuelovi a naučit ho vařit, vole. Emanuele, kdo? Vaříme s Emanuelem, ne, s Italem, vole, s Italem v kuchyni, vole. Tak. No, jak to nezbylo. Já už jako vůbec nemůžu, absolutně jsem plnej, ale to je tak strašně dobrý. Dá to si? Záviděl. Dal jsem i Bčko, i Cčko, i Ačko. 7, 8, 9, to vám povídám. A nechtěj za to nic, a kde sítky neleze. Hej, a dej mi ho nazad. Když zbylo světlo, poslední dny, hodiny a roky do vlasu ti zabroukám. Je to životní. Takový, že jsem si dal kontaktní gól, no, že bych mohl začít líst konečně, no, takže jsem tady měl vybraný takový jako jednu lehkou devítečku, no, a povedla se, no, tak doufám, že jich bude aspoň 100, no. A tohle to mi sedělo, protože to bylo jaký lajsny bočáky a nebylo to až tak převislý, no, takže... Byl muflon? Co? No, tak muflonek musel být ten jeden krok, ten byl pade na pade, taková ta cukačka do té lišty doprava, no. A byl jste v tom úplně betonovej. No, tak snad jo, no. Neumím natáčet, ve. Tak ahoj, ve. Čau. Tak si zajdeme na stejčka, ne? Co říkáš? No, teď bych šel jako na stejček, pak bych šel do té kavárničky hezký, co tam jsou. No o tom se nezmiňuji, to se nechám vracet. No, co jsou tam ty hezký koláčky. Jo, ty koláčky, ty tam jsou pěkný, no. Úplně takový buchtičky Jo. a Tak si dám jeden. kuličku. Tu stejku si dám. No, takový jako Tak dneska zákuseček. dneska dám básničku, ty vole. Schránit básničku? No. Pro mě? No. Prostě hodnej. I want to learn, I want to let the light be true. What I want to be for, I want to be for. I want to break free. Yeah.
zabrouká. Pa, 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 pa. V jakém konci? No, že zítra ráno odjíždíme. Jo, o tomhle konci, že už zítra ráno odjíždíme. No, jako, že už jsme vlastně teď dolezli úplně jako naposled. Tak to je život, ne? To je život. Někdy je něco poprvé, někdy je něco naposled. Prostě už to chodí, no. A někdy něco trvá, někdy něco netrvá. Tak prostě zase někam pojedeme, ne? Ale bylo to hezký. S tebou. No tak, s tebou. Volíš mi kulky? Natočíš to? Natočím. Tak pojď na to.